Ahoj! A dobrý den. Vítáme vás na naší škole v Pozďatíně. Já jsem Kristýna a jsem žákyně druhého ročníku na oboru chovatelství. Já jsem Denisa a jsem žákyní prvního ročníku oboru rostlinolékařství. Na naší škole máme tři obory, dva maturitní, rostlinolékařství a chovatelství a jeden učební, zemědělec farma. Naše škola je soukromá a je vedená v rodinném duchu. I když vás může zastrašit soukromá, nic se tu neplatí. Tady sídlí naši učitelé a paní ředitelka. Máme tu i aulu. Jsou tu různé školní schůzky a projekty. Nadále se používá i jako učebna. Nově se tu i domlouváme na školních podnicích, ty jsou letos druhým rokem zavedené. Máme tu nářadovnu, ale prvně se jdeme podívat do našich učeben. Jo, přístup do školy je potřeba. Stop. Tady máme naše šatny. Tohle je naše přírodovědná učebna. Tohle je naše zeměpisná učebna. A tohle je naše jazyková učebna. Tak, takže pár krátkých záběrů z naší chemické laboratoře, která by ovšem neměla být takhle prázdná, měla by být plná života. To bude až následujícím chemickém praktiku, kde zkusíme i nějaké pokusy týkající se živočišné výroby, rozbory mlíčka, stanovení kvality svaloviny, abychom to měli spojený teorii s praxí. A tady je místo, kde si můžete odpočnout. A nebo taky tady. Takže tohle je náš intr. Máme tu dvě patra a po obou patrech se nachází pokoje po dvou až po čtyřech. Intr je nově vybavený a máme tu kuchyňku a společenskou místnost. Hele, to máš vlastně. Jo, tak pojď do intr. Na druhé straně areálu školy máme statek a bude se tu budovat nový foliovník. Jezdectví je součást... Kroužků. Ano, přesně tak. Máme tady ještě další kroužky, rybářství, myslivost a přírodovědný kroužek Globe. To jsou naše školní kobily Harley a Roma. Nedaleko školy je farma Ostrovec, se kterou naše škola spolupracuje. Vyrábíme tu v rámci školních podniků sýry a taky na praxích. No a to by bylo snad všechno. Na začátku školního roku jezdí prváci na adaptační kurz, který je vždycky moc fajn. Ve druhém ročníku si jezdí na lyžařský kurz a jinak se účastníme různých exkurzí. Praxe tvoří 6 týdnů ve školním roce. Snad se vám naše škola zalíbila, tak se třeba v září uvidíme. A pokud ne, tak i tak hodně štěstí.